tři, dva, jedna. Mateřská škola v Kosticích je součástí projektu Školky na Podluží sportují, o který se zasloužil fotbalový klub mládeže Podluží. Jeho trenéři učí děti z mateřských a základních škol všeobecné sportovní průpravě, u které si společně užijí také spoustu zábavy. Ten projekt byl vlastně nápad fotbalového oddílu FKM Podluží, to znamená fotbalový klub mládeže Podluží, který sdružuje vesnice jako je Lanžot, Tvrdonice, Kostice, Týnec, Moravská Nová Ves, Hrušky. A chtěli jsme vlastně tady pro ty děti udělat něco navíc, nějakou pohybovou aktivitu, jak v mateřských školkách, kde se teď nacházíme, tak samozřejmě chodíme i na základní školy, na první stupeň pro první a druhé třídy do hodin tělesné výchovy. Je to všeobecná průprava, všeobecná pohybová průprava. Samozřejmě prolinají se tam sporty, házená, volejbal, košíková, fotbal, atletika, gymnastika, takže je to opravdu všeho chuť a je to, tak jak jsem řekl na začátku, všeobecná pohybová příprava. Dneska ty děti asi těch možností, nebo i ani těch prostor už nemají tolik na to hraní, takže de facto suplujeme tu pohybovou aktivitu v dětství, to, co jsme prováděli, jestli to bylo lezení na stromy, jestli to bylo lezení přes ploty a prostě různé hry, fotbaly, košíkový házený, to, co jsem vzpomínal, tak prostě se to snažíme suplovat, takže uvidíme, jak se nám to bude dařit dál. No. Vzhledem k tomu, že jsme si vybrali tady ten region, který vlastně vzdálenost má, je to do 10 kilometrů snad, ty vesnice, tak jezdíme každý týden jednou, dvakrát, ale abych řekl pravdu, tak je to většinou jedna návštěva za týden v té mateřské školce a máme to rozdělené vlastně do celého týdne, plus tam ještě připojujeme ty základní školy tady v tom regionu. Děti jsou skvělí a musím říct, že i paní učitelky, zatím, co jsme se setkali za ten měsíc, začali jsme 1. září, takže zatím ty ohlasy jsou opravdu kladný. Takže uvidíme dál, my to vyhodnotíme někdy na konci roku a sejdeme se s těma patřičníma školama a řekneme si, co dál, jestli to mělo nějaký význam, nebo má to nějaký význam a podle toho budeme pracovat dál. Tak, šup, hop, výborně. V případě zájmu škol a školek bude projekt pokračovat i přes zimu v tělocvičnách a v halách, kde budou děti procvičovat hlavně gymnastiku. V Kosticích projekt funguje už 2. rokem a jak vedení školky, tak samotná obec jej podporuje. Projekt Školky na Podluží u nás funguje už 2. rokem. V letošním školním roce se přihlásilo 31 dětí a tady tento projekt má v naší školce velký úspěch. Děti mají velký zájem, i rodiče jsou nadšení a vlastně probíhá za podpory fotbalového klubu mládeže Podluží a za finanční podpory obce Kostice. Takže děti navštěvují tento projekt bezplatně. Ještě máme kloboučky! Ještě! Školy oči, pojďte, pozbírejte to! Tak a jdeme si spočítat! A počítáme! Ahoj, řekneš mi, jak se jmenuješ? Martínek. A Martinku, jak se ti líbil dnešní trénink? Co tě na tom nejvíc bavilo dělat? Tak úplně všechno. Myslím, že trenéři jsou super. Ahoj Lilianko, řekni mi, jak se ti tady dneska líbilo? Stasně moč. A co tě nejvíc bavilo dělat? Jaký sport tě nejvíc baví? To běhání a poskočení. A kdo si se mnou plácne, může jít? Tak, hop, vyskočí. No, tak, výborně.